Japonsko. Země neomezených možností a chutí. Ok, po ochutnání musím konstatovat, že to není nejhorší, co jsem tady pila. A vlastně to ani není nejhorší kombinace Fanty. Není to sice jako něco, co bych si musela znova dát, ale je to prostě umělej banán, umělá příchuť banánu. Zase fronty. A tamhle ta fronta pokračuje vzadu. A jsme v Udončin, což až teď jsem podle okolí zjistila, že už jsme tady vlastně byli se Zeňkem před 3 rokama. Což je vtipný. Poznala jsem to až, když jsme dorazili na místo. Nevadí. Ty jo, hodina a půl čekačka, ale už sedíme teda. Masakr. Všude plno. Už máme hlad. Že jo. Nika má teda udon s vejcem, zelenou cibulkou a bífem, hovězím. A moje varianta je taková hodně pozápadnělá, protože to je udon s parmezánem, pepřem, zelenou cibulkou a tohle z toho je tempura, ale z bejkonové. Takže to je netradiční. Ty bláho, ale ta fúze je jako podivu hodně dobrá. Zvlášť teda mě nenapadlo bacon dávat do tempury, ale i to je strašně dobrý. A celkově na něco jako špagety možná nejvíš. Hodně pepřový to je. A dobrý, dobrý. Co to je? To je hodně divný. Právě se nacházíme v Asakuse, což je takové staré město Tokia. A dorazili jsme docela pozdě, měli jsme trošku zádrhel i v metru, což nás i zbrzdilo, krom toho teda, že fronty na obě znáte to. Každopádně teďka chytáme poslední sluneční paprsky a jdeme do Sumida Parku, kde by za příznivých okolností kvetly sakury, ale jsme to trošku brzo, začnou klést až za týden asi, takže trošičku jsme předčasně sem přiletěli, ale to nevadí, jdeme se tam aspoň projít. Tyjo, my dneska máme pech, to vypadá, že se tam něco renovuje a že se tam nedostaneme prostě ani do toho Sumida Parku. Tak možná tamhle aspoň. Tak zdá se, že je zavřená jenom jedna část, ta vpravo, a tady ta je normálně otevřená. Jenom tady teda nic nekvete úplně, no. Tak sice nemáme sakury, ale máme růžový rozkvětlý růže. Ale jo, i když to tady není rozkvětlý, tak to tady je pěkný. Tokijská náplavka. Tak kuci nám tam tančí. Jo, to je on. Myslím, že to jsou ty samé, co jsou na druhé straně, jenom tady to moje světýlko. Schválně, je to ono. Tady to ne. Ale podobný. Ach ne, to je poslední večer v Tokiu. Koukáme na divnou okurku nebo papriku nebo co to je. Já tentokrát ani nechtěla experimentovat, já jsem chtěla jenom teplý čaj. A stejně si koupím čaj s mlíkem a ještě s hromadou bylinek a cítím z toho hašlerku, kterou nesnáším, takže je to hezký. Vicky našla na červenou, já to na ní řeknu. Zima je. Už pojď, už pojď. Semafore. Pojď. Jsme panda, nebo co to je tohle? To je cute. A zima, to je cute. Kurva, to je zima, a to je cute. Já, tamhle jste ten králíček. A tady je pekné. Pojďme na co? Králíček. To je cute, to je tak cute. Jsi ještě cute? My jsme totiž asi u Bandai Namco. Tak to jo. Jenom tam mají jaksi dneska zavříno.
Nepracujou. Dostala jsem do piva smálíka. To je jasný, dej to. Hoto, hoto. Vikinka si trošku nevychytala objednávku. Myslela, že dostane dva kousky. Ale řekla si o jeden. Ale má aspoň rejži. A já mám kimchi. Náš poslední den v Tokiu. A zase tradičně úplně nádherný den. Dokonce přes noc asi vykvetly magnolie nebo co. A mě se vůbec zase nechce. Už teď se mi stíská, už teď se chci vracet. A to tady ještě teprve. To tady ještě chodíme. Je to teda samozřejmě hromada lidí. Ale tohle z toho je jedna z našich nejoblíbenějších čtvrtí. Hej. Jdeme na oběd do korejský. Teď jsme strašně potrápili chudáka Korejce, co tady obsluhuje, když jsme si objednávali language barrier, ale ne, snažil se, byl milej a my jsme se tady objednali dvakrát barbecue. Tady jsme si objednali tuhle tu první variantu slaný. Vypadá to tady skvěle. Wow, a už jedeme, už nám tamhle smaží kimči. Jako promiňte, ale viděli jste někdy krásnější pohled? Co? Oh yeah, oh yeah. Je úžasný kimchi polívka, tady různý přílohy, rejži samozřejmě, maso už hotový, ježišmarja, ježišmarja. Máš hlad? Jdem na to. Můžu jíst? Jo, jdem na to. Tak jsme to jakž tak zdolali. Já jsem teda total full, ale bylo to vynikající. Jak to chutnalo, Vicky? Dobře ti to chutnalo, okej. Co děláš? Pojď. Jsme v krásném pokrytém parku před Tokyo Metropolitan Government Building. Je to tady úplně pohodový. Pojďme, až někam se usedneme. Já se fakt zase nechci. Bože, kam si sedneme, Vicky? Sakra, porušuju tady zákazy. Nevozí pejsky v kočárech. Hodně často. Támhle šikovnej klučina. Moc šikovnej. Taková pohoda. Všichni se věnují takovým krásným volnočasovým aktivitám. Tanci. Hraní. Hezký. Já fakt nevěřím, že chodí do školy. Ne? Jako do školy nechodí, do práce nechodí. Koukněte na to. To nejsou turisti. Máme tu tak nádherný den. Se fakt vůbec nechce zase. Ale slibovala jsem, že se vrátím. Vrátila jsem se, takže znovu slibuju. Hele, dělat ženové, to potřebujeme. Takže se znovu vrátím. Hej, tak to je masakr. Tady si můžete dát samolepku do svý země. Kterou... A já mám pocit, že z Čech je tady hodně lidí, protože to je tady ne, docela... Ne, to je spíš Francie, Německo. Myslíš? No, my tam pořádně ani nevidíme. Ale to je masakr. Ale tady máme to. To je masakr. Dej tam kytičku. Aha. Nemám. Jo, takhle, vidíte to. Ale docela dost lidí z Čech. Chceš tam dát taky svojí? Ne, no, jo. Jakou barvu? Dej tam... žlutou. Ty vláho. Tak to je hezký. Tak je evidentně nejvíc z Koreje lidí, pak ale dost z Kanady. A ještě tady Francie. Francie má dost, Německo má dost. Tady Austrálie má hodně docela. Kde je Rusko? Tamhle Russia. To by si je přidali, oni asi neměli vlajku. Spadla vlajka. Možná doporučuji jako první zamířit do Tokyo Government Building, protože jako tady je úplně hustý tourist information se vším možným. Guide mapy. Mají českou guide mapu? No to nevím, ale rozhodně mají tady tu. Potom mají něco pro otaku. Otaku city, počkej, English. Ne, English není. Nebo je? Jo, je, dobrý, už jsem se lekla. Hej, to vezmu tu jako čerpání do příště nějakých
těch. Nemusíš, to je zadarmo. To je právě na tom skvělý. Tyjo, tolik sladkých limonád se nevypila snad od svý puberty, ale tady ta není vůbec špatná. Trošku jsem se zlekla, když jsem viděla, že to je salt. Salt liči. Ale v podstatě tam je jako decentně slaný náznak a není to prostě tak přeslazený jako spousta jiných, třeba co měla před chvilkou Vikinka, broskový. Tak to bylo strašně sladký na mě, to bylo jako skoro sirup. Ale tohle se dá. My už se pomalu šineme zpátky na naše ubytování, bychom převzali bágly a vrazili na letiště a já nechci. Já tak moc nechci. A potkali jsme úplně cute. Káti novýho dejto. Ne, zapomněla jsem říct dejto, takže nejdeme na dejto. Ale nejdou na dejto, ale byl strašně hodnej a pomáhal nám úplně s orientací a odešel, protože nám nebyl schopen pomoci a za minutu se vrátil s tím, že našel ten stop, co jsme potřebovali a porodil nám zpátky, takže byl hodnej. Já nechápu, jak to ty Japonci dělají, ale prostě i lízátka jsou naprosto nádherný rostumlý. Když jsem to viděla, tak jsme museli koupit asi 6. A už jsme utratili značně peníze, Vikinka šla poslední tisícovku udat a čekáme na letadlo. Chvilku poletíme. Tak už jsme v letadle, oficiálně se loučím s Tokiem. Bylo to super, užili jsme si strašně moc, utratili jsme strašně moc. A jdeme zpátky, čeká nás dlouhá cesta. Ale nebojte, já se vrátím. Tak s Bohem Tokio. Rozlož se. Bye. Tokio.